Pojďte se posadit na podložku. Pokud máte k dispozici cihličku neboli jogový blok, určitě využijte. Můžete se posadit na cihličku. Já na jedné zrovna sedím. A až se usadíte, tak už si narovnejte páteř. Nechte spadnout ramena dolů. A zavřete oči. Několikrát se zhluboka nadechněte. A dlouze vydechněte. S každým nádechem přivítejte do svého těla prostor. Novou svěží energii. A s každým výdechem odkládejte vše, co právě teď nebudete potřebovat. A nyní se nalaďte na plný jógový dech, takže ten nádech vedete do břicha, do hrudníku, až úplně nahoru do podklíčkových kostí, ramena jsou stále dole. A stejně tak dlouhý výdech. Jenom chvíli takto pozorujte ten dech, plný jógový dech. Nádech břicho, hrudník, klíční kosti a výdech. A nyní přeneste pozornost ke kostrči. Uvědomte si to místo. Tady sídlí první kořenová čakra, která se jmenuje Muladhara. Na chvíli vnímejte toto místo a dýchejte tou první čakrou, Muladhárou. Klíčové slovo pro tuto čakru je stabilita, uzemnění, pocit bezpečí, jistoty. Pojí se k ní červená barva. Vyjadřuje naše kořeny. Ten základní pocit, základní potřeby. Přežití, bezpečí. A právě tu stabilitu. Pokud je první čakra v nerovnováze, tak se nám třepe půda pod nohama. Jsme nejistí, neustále hledáme jistoty, stabilitu, něco, co by nás uzemnilo. A pokud se nám třese půda pod nohama, tak nemůžeme růst dál. Ještě chvíli vnímejte energii proudící tou první čakrou, Muladharou. Vnímejte váš dech. A my už se pomaličku přesuneme na všechny čtyři do pozice kočky. Tak pojďte se tedy přesunout na podložce. Cihličku odložíme, tu teď nebudeme potřebovat. Dejte si dlaně tak, ať jsou pod rameny, kolena pod kyčlemi. Aktivní střed těla, nemáme povolené bříško. A my s nádechem se jemně prohneme v zádech, pohled nahoru, brada nahoru a s výdechem zadeček na paty do pozice dítěte balásány. Pojďte, nádech nás vedá nahoru do kočky. Podívejte se nahoru, jemně se prohněte v zádech, pokud chcete. A s výdechem zpátky do balásány. Nádech. A výdech. Naposledy nádech, vrátíme se zpátky do kočky. A tady překlopte špičky a pojďte už s výdechem pomalinku otlačit kostrč nahoru do psa hlavou dolů a do Mukha Svanasana.
Tady si prošlápneme paty v psovi. Stále dýcháte, nádech, výdech. A s výdechem zastavte v psovi, zastavte paty, jemně tlačte dolů do země. Nádech. A výdech. Výborně. My nyní vykročíme pravou nohou krokem mezi dlaně a položte si levé koleno na podložku. S nádechem se zvedneme a s výdechem pánev poky protlačíme jemně dopředu. Ramena jsou stále dole, nezvedáte ramena. Pánev tlačíte lehce vpřed, dýcháte. Nádech. A výdech. Prodýchejte pozici, prodýchejte to protažení. A s každým výdechem uvolněte veškeré napětí, odpor, cokoliv, co ve svém těle cítíte a potřebujete vydechnout, uvolnit. Výborně. Nyní si překlopte špičku zadní, to znamená té levé nohy. My se s nádechem zvedneme nahoru, odlepíme koleno z podložky do pozice bojovníka 3. Pojďte nádech. A s výdechem dosedáme do bojovníka 3. Ramena jsou dole, dýcháte, levá noha na špičce. Nádech, výdech. Poslední nádech. A s výdechem vrátíme dlaně na podložku. Uděláme krok do prkna. Nádech a s výdechem Chaturanga Dandasana. Kolena, hrudník, brada nebo přes klik. Nádech bez hlavou nahoru. A s výdechem bez hlavou dolů. Tady zastavte, na chvíli zastavte, prodýchejte, srovnejte dech. A nyní vykročíme levou nohou dopředu, tak pojďte, levá noha udělá krok mezi dlaně. Pravé koleno nárt na podložku a s nádechem se zvedneme. Zvedáme se nahoru, s výdechem protlačíme pánev směrem dopředu. Stáhněte ramena dolů a dýchejte, vnímejte tady tu druhou stranu. Protažení na té druhé straně. Nádech. A výdech. Ještě jedna série dechů. A pak už si překlopte špičku pravé nohy. Opět se s nádechem zvedneme do bojovníka 3. Pojďte nádech. Výdech. Dýcháte, ramena jsou dole. Poslední nádech. A s výdechem dlaně na podložku, krok do prkna, Chaturanga Dandasana. Pes hlavou nahoru s nádechem a s výdechem pes hlavou dolů. Jeden nádech, výdech, tady v psovi hlavou dolů. A pak si pokrčte nohy, podívejte se vpřed a dvěma kroky nebo odskočte mezi dlaně. S nádechem rovný předklon. S výdechem hluboký předklon. A další nádech nás vedá nahoru. Pojďte nahoru, přidáme si paže, Tadásána, pozice hory. A s výdechem dolů do hlubokého předklonu. Tady zastavíme v tom hlubokém předklonu. Pojďte váhu těla mírně přeneste dopředu, tak ať neodlepíte paty z podložky. Kotníky, chodidla kotníky jsou u sebe a my si zapleteme prsty za zády, vytáhneme, protáhneme paže v tom hlubokém předklonu, nádech, výdech, výborně, pomalu už si rozpustíme ruce dolů.
a s nádechem se zvedneme do židle utkatá sány. Pojďte, nádech, podřepněte v kolenou. Nádech, výdech. Nevystrkujte zadek, jemně podsaďte pánev. A s nádechem už jdeme nahoru do pozice hory. Výdech sama z té dlaně před hrudníkem. Nyní přeneste váhu na levou nohu a potom odlepte pravou. Pozice stromu vrkšásána. Ukážu jednodušší variantu, kdy si opřete. Opřete si chodidlo pravé nohy o vnitřní stranu levého kotníku. Spojíte si dlaně před hrudníkem. Uvědomte si, že nevytáčíte nikam kyčle ani na jednu stranu. Kyčle jsou stále rovně rovná páteř, ramena jsou dole. První varianta pozice stromu vrkšásány. Pokud chcete pokročilejší, pojďte si to chodidlo dát až na vnitřní stranu levého stehna. Pohled fixujte do jednoho bodu před vámi, tak se vám lépe podaří udržet rovnováhu. Pozice stromu nám právě krásně vyživuje tu první čakru. Nádech, výdech. No a pokročilejší, pokud chcete, pojďte to pravé chodidlo dát na tříslo směrem ke kyčli, k té levé kyčli, na tu levou nohu. Můžete si uchopit nárt levou rukou. Další z variant pozice stromu vrkšásány. Nádech, výdech. Výborně, my už pozici zrušíme. Opustíme pozici. Chyťte si ten pravý nárt. Stále přeneste váhu na levou nohu. Chyťte si pravý nárt. S nádechem levá ruka nahoru. A s výdechem zatlačte tím nártem do dlaně. Přejdeme do pozice tanečníka Natarajasana. Nádech, výdech. Výborně, vrátíme se zpátky nahoru. Hluboký nádech, přidáme si paže. A výdech, dlaně před hrudník. A my přejdeme do pozice stromu na druhé straně. A tak nyní přeneste váhu na pravou nohu, jako byste chtěli tím pravým chodidlem zakořenit dolů do země. A otevřete levý bok. Opět si můžeme dát chodidlo na vnitřní stranu, tentokrát pravé nohy pravého kotníku. První varianta. A nebo druhá varianta na vnitřní stranu stehna. Kotník nebo stehno, nikdy tu nohu, nikdy to chodidlo nedávejte na koleno. Zbytečně byste si ničili češku. Ramena jsou dole, nádech, výdech. Soustřeďte se, vnímejte pozici stromu. A opět, pokud chcete, můžete si posunout, otevřít ten levý bok a dát si chodidlo levé nohy na pravou nohu. Chytit si nárt, opět srovnat páteř, ramena jsou dole. Nádech, výdech. Poslední nádech. Výborně, my s výdechem už vrátíme chodidlo zpátky a pojďte si chytit tentokrát ten levý nárt. Opět se soustřeďte do jednoho bodu před vámi, ať lépe udržíte rovnováhu. Nádech, pravá ruka nahoru a s výdechem už tlačíme nártem do dlaně. Klidně, pokud zůstanete tady nahoře a jenom tu nohu dáte dozadu, je to naprosto v pořádku, tato varianta pozice tanečníka je úplně v pohodě. Nemusíme chodit až do těch předklonů. Opět s respektem, maximálním ohledem ke svému tělu. Nádech a s výdechem už se vrátíme zpátky nahoru. Pojďte nádech paže nahoru. A výdech, jdeme do hlubokého předklonu.
Nádech rovný předklon a s výdechem dva kroky prkno chaturanga. Pes hlavou nahoru nádech a pes hlavou dolů výdech. Jeden nádech, výdech tady v psovi. A pak si pokrčte nohy, podívejte se vpřed, uděláme dva kroky tentokrát, ale vedle dlaní. Vedle dlaní, chodidla směřují do stran, chodidla směřují ven a pak už pánev spuste dolů. Spojte si dlaně, lokty opřete mezi kolena. Narovnejte páteř, jsme v pozici malá sány, neboli indického dřepu. Krásná pozice, která nám otevírá kyčle. Zvyšuje pružnost našich kyčelních kloubů. A vnímejte, opět vnímejte pozici, jak vaše tělo reaguje na tuto ásánu. Vnímejte, jak energie stéká dolů směrem ke kostrči. Dýchejte touto čakrou, tou první kořenovou čakrou muladhárou, která se nachází tam u kostrče. Poslední série dechů. Výborně, pojďte se s výdechem už pomalinku překlopit dopředu. A budeme pomalinku už narovnávat nohy. Chodidla si dáme k sobě. A pak se posaďte. Posaďte se, takže nohy máte před sebou. Nechte si pokrčená kolena. A s výdechem půjdeme dolů. Půjdeme dolů do kleští, chytíme si chodidla. Položte si břicho na stehna. Nádech, výdech, jenom se tady uvolněte, prodýchejte. Nechte ještě doznít všechny pozice. A my už se pomalu budeme zvedat. Budeme se zvedat z kleští. Posuňte se kousíček dopředu na podložku, ať se můžete položit na záda. A pokud máte u sebe cihličku, vemte si ji. Budete ji potřebovat, nebo postačí i malý polštářek, nějaký pevný polštářek nebo tlustá kniha. Nechte si pokrčené nožky a pak zvedněte zadek nahoru, zvedněte pánev a podsuňte cihličku nebo malý polštářek, cokoliv máte při ruce. A dosedněte na cihličku. A pak zvedněte nohy nahoru. Zvedněte nohy nahoru a už relaxujte, odpočívejte. A opět přeneste pozornost ke kostrči. Přeneste pozornost ke své první čakře. Vnímejte, jak energie stéká a vyživuje tu první kořenovou čakru. Ještě jeden nádech, výdech. A nyní už vraťte chodidla zpátky na podložku. Vysuňte cihličku nebo polštářek. A pojďte se na chvilku položit, uvelebit do závěrečné šavásány. Nechte ještě doznít všechny pozice dnešní lekce. Dovolte svému tělu, aby se maximálně uvolnilo. Povolte nohy, chodidla nechte spadnout do stran. Povolte břicho, hrudník.
Povolte ruce a ramena. Uvolněte obličej. Povolte všechny svaly v obličeji. A jenom pozorujte, co k vám přichází, aniž byste se s čímkoliv ztotožňovali nebo něco měli potřebu řešit. Jenom pozorujte a nechte to zase odejít. Pokud chcete, zůstaňte ještě v šavásáně. A já už se pomalu budu zvedat, už pomalu budu probouzet své tělo. Tak pokud chcete, tak zahýbejte prsty na nohách i na rukách. Opět si uvědomte své tělo. A pak si pokrčte nohy, přetočte se na jeden bok, na jednu stranu. Pomaličku se zvedejte do sedu, buď do skříženého sedu, nebo do sedu na patách. A nyní se zhluboka nadechněte. A dlouze vydechněte. Pomalu si otevřete oči. Namaste.